ještě ne. Jo, už je. Udej za! Sakra, mobil. Nula. Po to si budu volat, ne? Wow, mobil mi padne do příkop. Ale jeďte do hezu. Tam je nebezpečí smysl. Aha, však je. Jo? Tam přibrzdit nebo ne? Jo, přibrzdit. Přibrzdit. No a brzdí kokos. To nejde? To nebude být to nic. Zabrzdí to. Počkej, ne? To není, vole, za. A brzdí. Ještě. Tak pojď, kde je. A nech to zabrzdě. No, tak neměj to zabrzděné. A ty to nemůžeš zabrzdit, volát jedem rychlejc potom. No, tak jo. Já to smážu vám budou zatočíme. A já, tak to musíme u Pepe. Vypadne.